Nikdo potají mouku z trčků do jídla nepřidává. A víte proč? Protože je to s***ně drahý. Sens trčí mouka. 100 gramů, 199 korun. A tak to žerou lidi, kteří mají dost peněz a času na to, aby mohli zachraňovat planetu a mít ze sebe dobrý pocit. Gopal Kantaja, prosím, nikdy nejeste hmyz. Ani ze srandy, hmyz obsahuje chitin, který nemůže být zpracován našimi střevy, ale chitin je velmi chutný. Polysacharid pro rakovinu, parazity, plísně a téměř cokoliv, co způsobuje onemocnění. Chitin je součást jeho stavby. Ale ne, zlý chytin. Slyším o tom prvně, ale už teď vím, že je to zkáza naší civilizace, kterou teda jinak žereme a pijeme zhruba obden. Navíc je obsažen i v houbách a ty přece jíme bez obav. Navíc kvasinky, které mají v sobě také chytin, vyrábějí pivo, takže to bychom se museli zříct i houbové smaženice a piva. Už vidím ten dav hrdinu, až jim někdo řekne, že musí přestat pít pivo, jinak umřou.